Já to jenom těle, protože není vůbec jasné. Tak tohle bylo hodně kruté. Pozor na rovině, pozor na rovině. Už je to v pořádku. Ty vole. Nasazovači nespíme. Sledujte ten váš úsek dráhy. Ještě to může být hodně zajímavé, protože Jirka Tlustý sice má si vítězství v kvalifikaci, nicméně první kvalifikaci vyhrál Roman Krejčí. A pokud by Roman Krejčí vítězil v této poslední jízdě, 1953 korun. Tak a to je lepší nájezd, než má Jirka Tlustý, tak by ještě mohl pomýšlet na celkové prvenství kvalifikaci kategorie GT, kde Roman Krejčí s tím modrým modelem teď na cílové rovince obhajuje titul mistra České republiky z Lonska Dolešová. Samozřejmě všichni Romana znáte, protože to je hlavní propagátor těch GTček u nás v České republice. A je už dobře, že se tomu takhle věnuje, že tu kategorii se snaží udržet a možná i rozvíjet. Takže určitě Bernard pokusil obhajovat mistrovského titulu, ale dneska tady mám velkého soupeře a jsem moc rád, že Jirka Tlustý připravil toto své GTčko, protože jinak by to možná pro Romana byla i trochu nuda. 5, 4, 6, 7. V tuhle chvíli ale Jirka Tlustý drží náskok zhruba 2 vteřin na čele. Závěrečné páté kvalifikace, by to bylo trošku těsné. Tam šel přes střechu, jestli to bylo udělat. Asi jo. Takže kluci, nezapomeňte uvinkat, pokud vás dojede Jirka nebo Roman. Všichni už znáte jejich karoserie, Jirka Tlustý Red Bull. A Mobilky. Arman Krejčí, ta oranžovo modrá karoserie. 2 minuty do konce jízdy. Opravdu je to hodně těsné, protože Jirka Tlustý má zatím předpověď na 25.